Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 13. října 2020 a my se podíváme nejprve do Ruska, také na jiné zprávy než pouze na ty koronavirové. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na serveru Outsider Media článkem, který má titulek Svět ruskýma očima 580. Překlad Zajoch a článek vyšel 11. října, nebo články, ono jich je vždy víc. První, Macron se utká s kontroverzní společností, to je v uvozovkách migrantů, Vasilij Amirjanov. Článek vyšel v originále 5. října. Francouzský prezident oznámil, že se nadále snaží pofrancouštit migranty. Slíbil přijmout tvrdé zákony, aby potřel v uvozovkách islámský separatismus. Na rozdíl od dříve utrpěného fiaska ve věci multikulturalismu, začne s reformou vzdělávání, aby se do francouzské společnosti integrovali příchozí již od dětství. Podtitulek Fetiš multikulturalismu. Diskuze kolem odmítání hodnot francouzské společnosti přistěhovalci z Afriky a Asie nabrala obrátky po sérii teroristických útoků v zemi, když se potomci prvních přesídlenců z muslimských zemí chopili zbraní. Francie si dlouho sypala popel na hlavu za koloniální minulost a na konci 20. století dlouho přijímala migranty z Maghrebu a jiných svých bývalých afrických kolonií. Tyto lidi přitahoval život Francouzů a věděli, za čím jedou. Hleděli se přisát ke všem výhodám evropské civilizace a integrovat se. Ještě koncem 70. let nebyla ve francouzských školách ani špetka nějakých privilegií studentů různých ras, národností nebo náboženství. Se všemi bylo zacházeno stejně jako s dětmi francouzskými. Neexistovaly přehlídky v národních oděvech ani ve školních družinách. Nikdo nežádal zvláštní jídla ve školní jídelně. Děti prvních hromadných přesídlenců vyrostly a začaly požadovat zvláštní pozornost správy. V místech, kde se Afričané hromadí, se objevily skupiny novoročních žhářů aut a neustálé krádeže peněženek a luxusních předmětů tolerantním Francouzům. Muslimské komunity přistoupily vedle obyčejných deliktů k radikálnějším zábavám a nakonec k teroristickým akcím. Hosté Francouzské republiky se ochotně přidali k všeobecnému festivalu přestupků a zločinů. Výsledek je, že v období multikulturalismu začali přesídlenci věřit, že násilí a jiné nezákonné akce jim dovoluje barva kůže, vyznávání islámu a dluh Francie za koloniální minulost. Podtitulek V odtržení od společnosti. Macron oznámil, že od roku 2021 bude silně omezeno domácí vzdělávání a školní docházka bude povinná od 3 let věku dítěte. Podle Macronova názoru je nyní muslimská komunita ve Francii protispolečenská a děti v této kategorii se od raného dětství připojují k odloučené existenci v zemi. Považuje za nezbytné kontrolovat učební programy ve školách a cizí financování mešit. Ve Francii žije už přibližně 7 milionů lidí vyznávajících islám, což je 10% všech obyvatel země. Přitom ještě v dubnu 2016 upozornil francouzský předseda vlády Valls na hrozbu salafismu v zemi. Dnes tvoří salafisté 1% muslimů v naší zemi, ale jejich ideje, jejich poslání, jejich vyjadřování na sociálních sítích je jediné, které slyšíme a které slyší stále více mladých lidí.
Zpráva prezidenta o omezení domácí výuky už vyvolala pobouření na sociálních sítích. Nehledě na to, že prezident nazval svůj plán v uvozovkách radikálním, je přesvědčen o jeho nezbytnosti pro v uvozovkách přispění k integraci islámu v republice. Podtitulek: Testování demokracií. Macronova idea se zdá být rozumná, ale jak bude uvedena v život, je velká otázka. V demokratické společnosti je vše v uvozovkách radikální, odmítáno občany, které nové věci zasahují, ale i lidmi řídícími se liberálními hodnotami. Prezident nebude moci ignorovat názor občanů země a přizpůsobovat zákony státu svým osobním přáním. Na rozdíl od situace v některých postsovětských státech nepřijme francouzská společnost takzvanou suverénní demokracii, vyznačující se autoritářským vedením vlády, faktickým splynutím vládních odvětví a vnucením jednoho názoru jako jediného správného. Ostatní systém, vybudovaný v paradigmatu suverénní demokracie, dává hlavě státu rozsáhlé možnosti, nesrovnatelné s žádnou evropskou zemí. Náklady a přínosy se kompenzují rozsáhlou propagandou, bohatým financováním loajálních médií s represivními mechanismy. Podtitulek: Průlom nebo imitace. Na převýchovu migrantů může být už pozdě, protože ti jsou si jisti, že je Francie povinna přijmout jejich ideologii týkající se pohledu na svět. Francouzi se mají podřizovat kultuře hostů a nestrkat do ní nos. Postupně se musí kontrolovat, aby Francouzi nestavěli na ulicích vánoční stromky, jaká se nosí délka sukní a rukávů, aby se nepil alkohol a nejedlo vepřové maso, aby si nesedali muži za jeden stůl se ženami a nakonec mají také uzavřít Moulin Rouge. Aby se předešlo domácím konfliktům spojeným s izolováním a náboženskou radikalizací návštěvníků, jsou francouzské úřady povinny hledat cesty k řešení obtížného úkolu, dosáhnout dohodu se společností a k zajištění zákonnosti v zemi. Macronova myšlenka může být průlomová. Budoucnost ukáže, zda je v uvozovkách radikální plán schopen integrovat imigrantské enklávy bez globálních otřesů, nebo je alespoň včlenit do norem francouzské společnosti. Bude-li to fungovat, zapíše se prezident Macron do historie Francie i celé Evropské unie. Jestli to nevyjde, bude o tom informovat Ruská federální televize a na Facebooku o tom zažertuje Mária Zacharová. Článek byl převzat ze serveru pravda.ru. Další článek se věnuje Kyrgyzii, ale té jsme se věnovali včera, takže ten přeskočíme a podíváme se na článek z 8. října 2020. Jehož titulek zní: Jak Rusko obehrálo Turecko v karabašské avantýře. Rukama Baku začala Ankara protiofenzivní operaci v Náhorním Karabachu a počítala s blitzkriegem, rychle postupující válkou, jejíž úspěch zajišťuje rychle postupující série silných úderů, zbavující protivníka vůle k odporu, demoralizující jeho armádu i obyvatelstvo. Jenže blitzkrieg se nepovedl a arménská v uvozovkách pevnost Karabach se drží, zuřivě se brání, ač v některých místech byly její zdi proraženy a polity krví ázerbajdžánských vojáků. Někteří znalci oznámili předčasně vítězství Turecka nad Ruskem v soupeření o Zakavkazsko. Není jasné, z čeho tak soudili. Přitom se Moskva ve válce v Karabachu vůbec neangažovala. Pozorovala, co se děje a nepodporovala ani jednu ze zemí, využívala postavení arbitra. Ankara se již podílí na třetím konfliktu, i když nepřímo. Nese přitom materiální a jiné náklady.
Jednalo se o války v Libyi a Sýrii a nynější podporu Ázerbajdžánu, které byly pro turecký rozpočet zatěžující. Turecko je sice země silná, ale nepříliš bohatá. Její ekonomika to nemusí ustát, mohou nastat vnitropolitické problémy a Ankara už nebude schopna rozšiřovat svoji sféru vlivu. Erdogan se považuje za významnějšího vůdce, než byl Atatürk. Rozhodl se pro historický revanš a opětné vytvoření Osmanského impéria a zahájil expanzi ve východním Středomoří. Jeho plány se nelíbí ani jeho spojencům z NATO. Z 9 zemí se sestavil celý protiturecký svaz. Jsou to Francie, Itálie, Řecko, Kypr, Izrael, Egypt, Saúdská Arábie, Spojené arabské emiráty a Bahrajn. Není v tom zahrnuta Haftarova libyjská národní armáda, oficiální Damašek a Kurdové. Tím, že se Turecko soustředí na Karabach a Arménii, může zničit své vztahy s Ruskem a Íránem a postrácet zbytky důvěry USA. Washington se chce sám zmocnit za Kavkazka a vytěsnit z něho Rusko, ale Ankaru tam pustit nechce. Turecko riskuje, že bude v úplné izolaci a velmi rychle začne upadat. Bude nuceno odstoupit na všech frontách, ustupovat jak Západu, tak Moskvě. Snahy Ankary zatáhnout Rusko do karabašského konfliktu, odvádějícího jeho pozornost od Sýrie a Líbie, se minuly účinkem. Protiofenzíva se zadrhla, což znamená, že se Kremlu podařilo Erdogana převést. Intenzita bojů klesla a v nejbližší době musí proběhnout několik kol jednání. To je článek ze serveru topcor.ru a já k tomu přidám nejnovější informaci, kterou mám k dispozici. Sergej Šojgu jedná o okamžitém zastavení střelby v Náhorním Karabachu. Ruské ministerstvo obrany se aktivně podílí na realizaci iniciativ Ruské federace k co nejrychlejší stabilizaci situace v Náhorním Karabachu, uvedlo ruské ministerstvo. Uvádí se, že hlavním cílem této práce, včetně jednání vedených ministrem obrany Ruské federace armádním generálem Sergejem Šojgu, je okamžité ukončení bojových akcí v Náhorním Karabachu a přechod k jednání mezi konfliktními stranami o normalizaci situace v regionu. Podtitulek: Karabašská vláda obvinila Baku z porušování režimu příměří. Tiskový tajemník prezidenta neuznané republiky Náhorní Karabach Bagram Pogosyan obvinil Baku z hrubého porušování režimu příměří. Ázerbajdžán nadále hrubě porušuje režim humanitárního příměří a od časného rána opět zahájil rozsáhlé vojenské operace po celé délce kontaktní linie. Z děl jsou ostřelovány i mírové obce, napsal Pogosyan na Facebooku. Podle jeho slov se několik tisíc teroristických žoldáků účastní aktivních bojových akcí společně s armádními jednotkami Ázerbajdžánu. Armáda obrany Karabachu vede těžké bitvy a potlačuje agresivní akce nepřítele. Je třeba vyvinout veškeré úsilí, abychom nepříteli způsobili těžké ztráty a zvítězili v této vlastenecké válce, prohlásil Pogosyan. Předtím ázerbajdžánské ministerstvo obrany uvedlo, že jednotky ázerbajdžánské armády plně dodržují režim příměří. Ázerbajdžánská armáda neprovádí žádné ostřelování ani ofenzívu. Jednotky ázerbajdžánské armády plně dodržují humanitární příměří, řekl Sputniku vedoucí tiskové služby ázerbajdžánského ministerstva obrany plukovník Vagif Dargyakhli. Kdo má zájem pochopit podstatu toho problému v Náhorním Karabachu, respektive té války mezi Arménií a Ázerbajdžánem,
tak vás odkážu na otázky a odpovědi Valerie Pjakina z 5. října 2020. Dozvíte se, kdo ten konflikt rozpoutal, s jakým cílem a co to přinese jak Arméncům, tak Ázerbajdžáncům. Samozřejmě obě dvě tyto strany do budoucna by byly zničeny, pokud se ten konflikt nepodaří urovnat a tak dále. Dozvíte se o tom vše velmi dopodrobna a také i o plánech globálního prediktora, které s tím souvisí, o všem, které se naštěstí pro nás, pro všechny a pro Arménce a Ázerbajdžánce zvlášť nedaří globálním takzvaným elitám plnit. Nedaří se jim svých zrůdných záměrů dosahovat a to je dobře. A teď přejdeme na Novou republiku a přečteme si článek ze včerejška. Jehož titulek zní Ruské hospodářství po výměně vlády. Bělousov přepsal plán Siluanova. Článek napsal Konstantin Dvinský. Kardinální změny v ruské hospodářské politice probíhají působivými tempy. Nová vláda Mišustina Bělousova pracuje pouze 10 měsíců, ale výsledky jsou již nyní vidět. A to nehledě na to, že doslova ihned po výměně vlády ve světě vypukla nejsilnější ekonomická krize za posledních 12 let. V daném materiálu jde o komplexní plán modernizace infrastruktury. Železnice, silnice, letiště a mořské přístavy, který byl schválen předchozí sestavou vlády na podzim roku 2018. V tomto okamžiku byl podroben značným změnám a úpravám. Za přijetí obnovené verze KPMI, to je ten plán, odpovídal první vicepremiér Andrej Bělousov. Ale všechno po pořádku. Pro začátek se vrátíme ke staré verzi plánu, přijaté tehdejším prvním vicepremiérem Antonem Siluanovem. Připomenu, že ve vládě právě první vicepremiér odpovídá za hospodářskou politiku. A tak KPMI byl vypočítaný na 6,5 trilionů rublů. Z nich se polovina měla vynaložit z rozpočtu, zbývající polovina měla být hrazena získáním soukromých investic. Za prvé, absolutně není jasno, o jakých soukromých investicích Anton Siluanov snil. Infrastrukturní projekty jsou nákladné a zaplatí se teprve v dlouhodobé perspektivě. Perspektivě 20 až 30 let. Žádný investor se zdravým rozumem nebude vydávat peníze na výstavbu silnic nebo železničních přípojek. Jedinou výjimkou jsou přístavní terminály, které budují velké společnosti pro své potřeby. Například výrobci hnojiv aktivně budují specializované terminály pro překládání svých výrobků. Za druhé, předchozí verze KPMI byla abstraktní a zbavená podrobností. Byla v ní shromážděna hromada absolutně nesmyslných projektů. Například trať Meridian o hodnotě 600 až 700 miliard rublů, která má být údajně postavena za soukromé peníze, i když je zřejmé, že by se to nikdy nestalo bez státní podpory, Meridian je vyloženě ztrátový a nenávratný. Rozpracování nové verze KPMI vedl Andrej Bělousov několik měsíců a nyní 7. října byla přijata. Hlavní změna spočívá v tom, že místo abstraktních věcí nyní vláda koncentruje své síly na konkrétní projekty. Obsahuje 9 jednotek. Vytvoření dopravního koridoru Evropa, západní Čína, v závorce výstavba cesty M12 Moskva, Kazáň. Dále rozšíření BAMu a transsibiřské magistrály, dále rozvoj přístupů k přístavům Azovsko-černomořského úvodí, výstavba nových železnic a silnic,
Dále rozvoj přístupů k přístavům severozápadního úvodí, analogicky jako v předchozím bodu, rozšíření přístavních kapacit, severní námořní cesta, rozvoj letištní infrastruktury, vytvoření vysokorychlostní dopravy, výstavba vysokorychlostních magistrál, rozvoj železnic centrálního dopravního uzlu, zvýšení propustných schopností. Jak vidíme, projekty jsou absolutně konkrétní. Druhé, co bije do očí, absence nadějí na získání soukromých investorů. Nová verze KPMI je snížena z 6,5 trilionu na 4 triliony rublů, neboť ze souboru byly vyhozeny všechny nepotřebné projekty. Přitom se předpokládá vzít z těchto 4 trilionů pouze 1 trilion z federálního rozpočtu. Všechno ostatní bude získáno z jiných zdrojů financování, ale ne od soukromníků, s výjimkou výstavby přístavních kapacit. Státní kapitalismus předpokládá existenci celého souboru finančních nástrojů, kromě federálního rozpočtu. Jsou to prostředky státních společností, mechanismus omezené emise, suverénní fondy a tak dále. Právě tento mechanismus plánuje Andrej Bělousov zapojit. Několikrát jsem psal o věčných dluhopisech, které se od poloviny léta zavádějí do ruského finančního sektoru. Ve skutečnosti jsou, jednoduše řečeno, specializovanou měnou pro výstavbu infrastruktury. Do konce roku RŽD, ruská železnice, rozmístí dluhopisy o celkové částce 370 miliard rublů, nyní už to je 150 miliard. Svou emisi v hodnotě 500 miliard chystá i Avtodor. Celkem to prakticky činí 1 trilion rublů. Druhým nástrojem jsou ruské suverénní fondy FNB a RFPI. Fond národního blahobytu a Ruský fond přímých investic. Mišustin například už v červenci podepsal výnos o vyčlenění 150 miliard z FNB na výstavbu silnice Moskva-Kazáň. V IPO Sovkomflotu, jehož peníze půjdou na výstavbu ledoborců, rozvoj SMP, severní mořské cesty, se účastnil RFPI. To je jeden z těch fondů suverénních, fond národního blahobytu, to je to FNB, a Ruský fond přímých investic, to je to RFPI. Jediné omezení spočívá v tom, že prostředky FNB jdou na krytí výpadků příjmů za ropu a plyn. Podle prognózy se doplnění FNB extra příjmy z exportu uhlovodíků obnoví až od roku 2022, i když se domnívám, že dříve, od poloviny roku 2021, ale v každém případě to je dočasný jev. Na rozdíl od plánu Siluanova je postup Bělousova zaměřen na konkrétní výsledek, pro jehož dosažení se používají reálné nástroje a nikoliv fiktivní soukromé investice. Další potěšitelná zpráva týkající se nejen Ruska je z dnešních prvních zpráv. Ex-šéf BND. Budeme šťastní, když budeme mít Rusy za své přátele. Stavba plynovodu Nord Stream 2 v Baltském moři je kontroverzní také v německé politice. Bývalý šéf německé rozvědky Gerhard Schindler ale zdůrazňuje význam projektu pro německo-ruské vztahy. Gerhard Schindler chtěl napsat své vzpomínky na dobu jeho působení v čele německé zahraniční zpravodajské služby. V mnoha detailech ale zašel příliš daleko, uvedla kancléřka. Nyní předkládá teze, které by také mohly způsobit potíže. V knize vytvořené jako pamflet Kdo se bojí BND píše o vztazích s Ruskem a výstavbě plynovodu Nord Stream 2 v Baltském moři spolu s mnoha dalšími tématy.
Místo kritiky Ruska je lepší s ním spolupracovat, tvrdí bývalý šéf spolkové zpravodajské služby Gerhard Schindler. Víra, že prezidenta Vladimíra Putina lze sankcemi k něčemu donutit, není příliš realistická. Přes legitimní kritiku je rozumné zahrnout Rusko a nikoli, jak je tomu v současnosti, vyloučit jej ze skupiny vedoucích ekonomických mocností G7, dříve G8. Pokud si mezinárodní společenství nechce podat ruku s Ruskem, měli bychom to udělat my. Rusové mají rádi nás Němce a nepoužít tuto kartu by byla nedbalost, říká Schindler. Je třeba posílit hospodářské a kulturní vztahy s Moskvou. Dobrým příkladem toho je plynovod Nord Stream 2. Kritika se dá snadno vysledovat až ke konkurenčním zájmům kritiků. V budoucnu bude Německo šťastné, když budeme mít Rusko jako partnera a Rusy jako přátele po svém boku, je přesvědčen Schindler. Ale navzdory všem obtížím se práce zdá být opět v pohybu. Kotviště ruské lodi Akademik Čerský v přístavu Sasnic na Rujáně bylo dobrý týden osiřelé, jak uvádí NDR. Podle portálu Marinet Traffic, námořní doprava. .com loď opustila německé vody ve směru na Kaliningrad a je nyní asi 30 kilometrů od Kurské laguny. Konzorcium Nord Stream 2 neodtajnilo, proč loď odplula. Ruský portál rftegas.ru však uvádí, že speciální loď má provádět zkušební jízdy v bezpečných ruských teritoriálních vodách. Je to podvod Rusů? Nebo by mohl akademik Čerský ve skutečnosti brzy zahájit pokládku? To je podporováno skutečností, že podle NDR dorazily o víkendu do Mukránu tři ruské zásobovací lodě Finval, Erí a Umka. A navíc nákladní loď Fortuna, která se ve středu přesunula z Rostoku do Vízmaru, kde je vybavena pro práci v mělkých vodách. No, jestli je pravda to, co psal pan Schindler ve své knize, že Rusové mají rádi Němce, tak potom bezesporu platí to, co se o Rusech říká, že je to nejhodnější národ na světě, protože za to, za všechno, čeho se od Němců kdy dostali, je mít ještě rád, k tomu je potřeba povaha nejen holubičí, ale opravdu také nesmírně zralá a lidská, jen jestli si to pan Schindler trošku nemaluje. Ale myslím si, že hodně Rusů docela rádo spolupracuje s Němci. Ono je vidět i z otázek a odpovědí Valerie Pjakina, že Rusové přeze všechno, co se stalo, tak dokáží se nad to povznést a že se snaží o skutečnou spolupráci a přátelské vztahy mezi národy, ať je tím národem naprosto kdokoliv. Ještě jedna zpráva na toto téma z dnešního Sputniku. Ministr Maas potvrdil, že Německo má zájem o vztahy s Ruskem. Berlín má zájem o dobré nebo alespoň rozumné vztahy s Moskvou, nehledě na incident s ruským blogerem Alexejem Navalným, oznámil v rozhovoru pro RIA Novosti německý ministr zahraničí Heiko Maas. Německý ministr také okomentoval prohlášení politiků a expertů, že kauza Navalného může zmrazit dvoustranné vztahy. Ať je to jak chce, situace s Alexejem Navalným nemění geografii a proto nemění náš principiální zájem o dobré nebo alespoň rozumné vzájemné vztahy s Ruskem. My jsme země žijící obchodem a vědeckou výměnou. Už minimálně z jednoho tohoto důvodu chceme podporovat dobré vzájemné vztahy se všemi našimi sousedy. Tyto vztahy musí být založeny na jasných pravidlech a vzájemné úctě, poznamenal
ministr Maas. Dodal také, že za uplynulá léta Německo vynaložilo nemálo úsilí na podporu vztahů s Ruskem. No, tak tedy dobře. Těžko můžu nazvat kolegu, se kterým bych se setkával častěji než se Sergejem Lavrovem. Společnosti našich zemí podporují těsné kontakty, existuje živá výměna na úrovni občanské společnosti mezi studenty, vědci, umělci ve sféře ekonomiky, pokračoval německý ministr. Maas na závěr uvedl, že mezistátní vztahy trpí kvůli řadě incidentů, včetně hackerského útoku na německý spolkový sněm v roce 2015 a vraždy Gruzínce Zelimchana Changošviliho v Berlíně. V obou těchto případech německá strana obvinuje Moskvu. Rusko však obvinění odmítá. Jenom perlička, která nepřekvapí a bohužel ani nepobaví. Petříček. Výsledky vyšetřování otravy Navalného nejsou Česku lhostejné. Jsme připraveni přijmout sankce. Komentáře netřeba. A další dobrá zpráva z Ruska. V Čečensku byli zlikvidováni 4 teroristé, kteří zaútočili na bezpečnostní síly. Tedy dobrá zpráva je to v tom smyslu, že byli ti teroristé zlikvidováni, nikoli z toho úhlu pohledu, že se opět někdo snaží co nejvíce rozkolísat stabilitu Ruska a jeho okolí také, jak víme. 4 ozbrojenci, kteří zahájili palbu na příslušníky silových struktur, byli zlikvidováni v oktyabrském obvodu Grozného. Zahynuli také 3 příslušníci bezpečnostních složek, oznámilo informační středisko Národního protiteroristického výboru. Skupina ozbrojených zločinců byla objevena v úterý v průběhu operativních pátracích opatření na území oktyabrského obvodu Grozného. Bylo přijato rozhodnutí o provedení protiteroristické operace a o vyhlášení patřičného právního režimu, oznámil výbor. Silami operativního štábu byli zločinci zablokováni v soukromém domě. Na návrh bezpečnostních složek, aby se vzdali, zahájili zločinci palbu z automatických zbraní. V průběhu přestřelky byli 4 zločinci neutralizováni, uvádí se ve zprávě. V současné době na místě pracují vyšetřovatelé. Národní protiteroristický výbor pro Čečenskou republiku oznámil zavedení režimu protiteroristické operace v oktyabrském obvodu Grozného od 6 hodin 40 minut středoevropského času. Podle hlavy Čečenska Ramzana Kadyrova ozbrojenci pocházeli ze zahraničí. V Čečenské republice jsme již dávno skoncovali s teroristickými skupinami. O tom, že do regionu dorazili ze zahraničí členové nezákonných ozbrojených skupin, byly bezpečnostní orgány informovány předem. Intenzivně se po nich pátralo. Odhalit teroristy pomohli i místní obyvatelé, kteří včas ohlásili podezřelé osoby v jednom z domů, napsal Kadyrov na svůj telegram. Bažiny se zkrátka stále činí. 11. října byli v Čečensku zlikvidováni 2 ozbrojenci v průběhu protiteroristické operace v Sernovodském rajónu. Koncem srpna byli v Ingušsku zlikvidováni 3 teroristé, stoupenci Islámského státu. Byli přitom zraněni 3 příslušníci silových struktur. Jak oznámil v polovině června ředitel FSB Alexandr Bortnikov, v posledních 10 letech bylo v Rusku zabráněno 160 teroristickým činům, v roce 2019 43 a v letošním už více než 20.
Podtitulek: Čečenské úřady poskytnou pomoc rodinám zahynulých v průběhu speciální operace v Grozném. Čečenské úřady poskytnou pomoc rodinám příslušníků bezpečnostních složek, kteří zahynuli v průběhu speciální operace v Grozném. Situace v Grozném je klidná, prohlásil ministr informací v tisku Čečenska Achmed Dudájev. Vedení regionálního veřejného fondu, který nese jméno prvního prezidenta Čečenské republiky, hrdiny Ruska Achmad Chadži Kadyrova, oznamuje, že rodinám zahynulých bude poskytnuta všemožná pomoc. V současné době je situace na území Aktiábrského obvodu, stejně jako i na celém území hlavního města, naprosto klidná a stabilní. Uvádí se v prohlášení ministra na jeho Instagramu. Podle jeho slov žádná omezovací opatření ani v obvodu, ani na území Grozného nejsou zavedena. Obyvatelé hlavního města nepocítili žádné nepohodlí, bezpečnostní složky pracovaly přesně a koordinovaně. Když už jsme u toho, tak přidám ještě zprávu, která se mi nedostala do vysílání, ale určitě je to závažné a měli bychom si to pamatovat. FSB zadržela 13 osob, které připravovaly masové vraždy. FSB zabránila masovým vraždám v řadě regionů Ruska. Zadrženo bylo 13 lidí, kteří připravovali zločiny ve vzdělávacích institucích, budovách mocenských struktur a na místech, kde se nachází velké množství lidí. Píše se o tom v tiskové zprávě tajné služby. V řadě ruských regionů bylo zadrženo 13 občanů Ruské federace, kteří plánovali masové vraždy s použitím improvizovaných výbušných zařízení, zápalných směsí, chladných zbraní a také s přesvědčováním uživatelů internetu ke spáchání takových zločinů. Celkem 11 z nich bylo účastníky uzavřené internetové komunity jedné ze sociálních sítí. Uvádí se, nebo tedy uvádělo se na začátku září. Plány zadržených potvrzují jejich osobní deníky a informace v zařízeních. Byly u nich nalezeny pokyny na výrobu zápalných a výbušných zbraní, schémata útoků na vzdělávací instituce, plány budov, donucovacích orgánů a přeplněná místa, uvedla tajná služba. V domech zadržených se našly 4 hotové po domácku vyrobené bomby, komponenty pro jejich výrobu a také nelegálně držené lovecké a chladné zbraně. Co se týče motivů zadržených, FSB žádné informace neuvedla. Není známý ani jejich věk a ani to, zda byly členy skupin, kde se propagují masové vraždy na školách. Zmiňme, že například v Krasnojarském kraji bylo zabráněno výbuchu ve škole. Byl zadržen mladistvý, který se k činu přiznal. Takže takoví jsou to lidumilové na tom západě a samozřejmě totéž se týká i jejich poskoků, kteří jsou bohužel rozeseti po celém světě ve všech státních správách a samosprávách a také pochopitelně v neziskových organizacích. Proto je tak nesmírně těžké se nyní s americkými státními elitami neboli bažinami neboli neokony vypořádat, ale myslím si, že jednoho dne se to 100% podaří. Rozhodující proto budou samozřejmě americké prezidentské volby a také to, co se bude dít po nich. USA je teď tím regionem, kde se mnohé rozhoduje. A nejspíš datum amerických prezidentských voleb souvisí i se včerejší informací od pana premiéra Babiše, který zdůrazňoval, že se školy otevřou určitě 2. listopadu. No a jak víme, tak volby v USA budou 3. listopadu. K tomu si přidáme článek krátký od blogera, který si říká Taurus z Levanetu ze včerejška. Na pozadí konfliktu v Karabachu a pokusech Turecka o převzetí role islámského centra k
Globální prediktor se rozhodl uspíšit odříznutí dolaru a vytvoření centra koncentrace řízení z Íránu. USA odřízly Írán od světového finančního systému a uvalily sankce na 18 největších íránských bank. Kontraagenti íránských bank dostali 45 dní na ukončení všech operací, poté se stanou objektem opakovaných sankcí. Informace je ze serveru zákonvremeni.ru. Určitě jste si všimli, že Rusko prohlásilo o chystaném prodeji S-400 Íránu, jakmile skončí lhůta uvalení sankcí ze strany OSN, což je cirka za 2 týdny. Včera u Solovjova mluvila Zacharovová a na stížnost Solovjova, jak to, že si Západ dovoluje s Ruskem se bavit takovým arrogantním způsobem, jednalo se o otrávení Navalného, nechuť poskytovat adekvátní informace a uvalení sankcí a jak dlouho to Rusko hodlá trpět, odpověděla. Počkejte na listopad, to se začnou dít věci. Uvidíte, co všechno vyleze na povrch. Takže je jasné, že se čeká na volby v USA a tam se podle okolností uplatní jeden ze 2 scénářů. Blbý nebo ještě blbější, myšleno pro USA. Bohužel tak to je. Myslím si, že Donald Trump 100% vyhraje, ale otázka je, co bude potom. Víte, že bylo avizováno, že Joe Biden neuzná výsledky voleb a potom mohou nastat velké tahanice a nemusí se to obejít bez krve. Ať v té či oné variantě, ale pokud se to Donaldovi Trumpovi podaří uřídit, tak dojde k přeformátování Spojených států samozřejmě postupně a nepoteče tolik krve. Pokud by se mu to nepodařilo, tak by následovalo celkové uzavření Spojených států amerických a opravdu šílená občanská válka uvnitř, tak držme palce a doufejme, že na něco takového nedojde. Ještě si k tomu přidáme informaci z novinek z neděle. Trumf v republikánském rukávu zveřejní další e-maily Clintonové. Americké ministerstvo zahraničí zveřejní další e-maily bývalé šéfky diplomacie a někdejší prezidentské kandidátky Hillary Clintonové. Tak pracovním účelům v době svého působení na ministerstvu používala soukromou e-mailovou schránku. Po tlaku prezidenta Donalda Trumpa to oznámil současný ministr Mike Pompeo. Šetření ministerstva ovšem nepotvrdilo, že existují důkazy o nesprávném zacházení s tajnými informacemi. Současný ministr zahraničí Pompeo v pátek oznámil, že zveřejní další várku e-mailů Hillary Clintonové, a to ještě před volbami. Reagoval tak na slova prezidenta Trumpa, který si den předtím v rozhovoru postěžoval, že Pompeo v aktivitě nepokročil. Jsou na ministerstvu zahraničí, ale Mikeu Pompeovi se nedaří k ním dostat, což je dost smutné. Nejsem s ním kvůli tomu spokojen, kritizoval prezident. Odstranila 33 tisíc e-mailů, za to by měla být ve vězení. Je mi jedno, jestli šlo nebo nešlo o tajné e-maily, dodal Trump. Šetření ministerstva nicméně došlo k závěru, že neexistují přesvědčivé důkazy o systematickém, úmyslném a nesprávném zacházení s utajovanými informacemi. Nyní už si je americký šéf diplomacie, který v létě navštívil Prahu, jistý, že se mu e-maily podaří získat. Nepochybuji o tom, že jich ještě před volbami uvidíme víc, řekl republikán Pompeo. Podle něj je důležité, aby Američané informace spatřili. Podtitulek: e-maily stály Clintonovou Bílý dům.
Kauza se stala zásadním tématem minulé prezidentské volby. 11 dní před ní tehdejší šéf FBI James Comey oznámil kongresu, že prozkoumá nově objevené e-maily ze soukromého účtu Clintonové, který v době svého působení na ministerstvu zahraničí používala i pro pracovní účely. Korespondenci zveřejnila vydavatelská společnost WikiLeaks. Existovaly obavy, že zprávy obsahují tajné informace. Volby nakonec vyhrál Trump a Clintonová z prohry obvinila Comeyho i WikiLeaks. Kombinace těchto dvou faktorů se jako hlavní příčina zvolení Donalda Trumpa často uvádí dodnes. Zakladatel WikiLeaks Julian Assange před volbami sám přiznal, že si zvolení Clintonové nepřeje. No a dnes na prvních zprávách vyšel tento článek. CIA upozornila na plán Clintonové hodit na Trumpa spiknutí s Kremlem. V roce 2016 zaslala CIA vedení FBI sdělení o plánu americké prezidentské kandidátky Hillary Clintonové, podle něhož odpovědnost za ruské vměšování měl nést Donald Trump. Jak uvedl deník The Washington Times, zároveň byl tento plán v mnoha ohledech potřebný k odvrácení pozornosti veřejnosti od skandálu spojeného se soukromým používáním poštovního serveru Clintonovou. V této souvislosti je očividně obtížné hovořit o demokracii ve Spojených státech. V roce 2016 zaslala CIA řediteli FBI Jamesi Comeymu a agentovi Petrovi Štrozokovi 3-stránkové tajné sdělení, že demokratická prezidentská kandidátka Hillary Clintonová schválila plán, který by vinu za ruské počítačové hackerství vrhl na jejího rivala Donalda Trumpa, napsal The Washington Times. Dál už to číst nebudu. Všichni samozřejmě doufáme, že po zvolení Donalda Trumpa co nejdříve budou zahájena vyšetřování s Hillary Clintonovou, s Barackem Obamou, s Billem Clintonem, s Billem Gatesem a dalšími, samozřejmě i s bývalou milenkou nebo partnerkou, nebo co to bylo, Jeffreyho Epsteina, a nejen tedy s ní, ale se všemi, kdo se těchto hrozných věcí účastnili. Jednoho dne se to snad podaří, ale kdy to bude, je velice obtížné odhadnout. Teď je potřeba, aby prezident Donald Trump vyhrál volby a ustál tu situaci, která tam bude stoprocentně třaskavá. No a dnes na prvních zprávách, světe div se, čteme tuto informaci, která nás vůbec nepotěší. Science Alert. Hrozí pandemie mnohem nebezpečnější než... Tady nějak chybí kousek, asi než covid tady má být. Američtí experti předpověděli, že se k lidstvu blíží nová, ještě nebezpečnější pandemie než COVID-19, uvedl časopis Science Alert. Její příčinou je superbakterie, která byla generována nekontrolovaným příjmem antibiotik a nyní se před ní nelze ochránit pomocí léků. Odborníci ze Spojených států tvrdí, že infekce již začala a můžeme hovořit o úmrtnosti populace. To vypadá tedy opět na nějaký automatický překlad, ale jedeme dál. Článku z originálu. Vědci zdůrazňují, že na pozadí koronaviru se vyvíjí nová pandemie, kvůli níž krize superbakterie se jen zahřívá.
Toto je již pandemie, jedná se o globální krizi a kvůli COVID-19 se situace zhoršuje, říkají odborníci. Autoři materiálu prohlašují, že nevyléčitelné bakteriální infekce zabíjejí lidi a posilují obavy čísly. Asi 3 miliony lidí jsou každoročně infikovány tímto zvláště odolným typem bakterií ve Spojených státech. Z toho asi 35 tisíc případů je smrtelných i přes včasnou poskytnutou pomoc a včasné podávání léků. Podíváme-li se na světové statistiky, můžeme vidět ještě vážnější čísla. Každý rok kvůli superbakterii zemře 700 tisíc lidí, kteří nereagují na léčbu. Recenzenti Science Alert již dříve připravili materiál související s globální pandemií. Publikace zveřejnila seznam zemí, ve kterých můžete přežít apokalypsu vyvolanou jakoukoliv epidemií. Seznam zahrnuje 20 zemí, z nichž nejspolehlivější byly uznány Austrálie. No tak tedy, vzhledem k tomu, jak to vypadá v Austrálii teď, tak nevím. Nový Zéland, ale je pravda, že na Novém Zélandě si budují takzvané elity, nový bunkr, nebo jak to nazvat, nové doupě pro přežití. A Island, Japonsko, Barbados, Kuba, Fidži, Jamajka byly označeny za nejméně bezpečné z možných úkrytů. No, vážení přátelé, bude to ještě boj. Bude to opravdu boj, protože zdá se, že globální elity, to bych skoro řekla, že zatím to by mohly stát ony, když vidí, že COVID-19 už nebude dlouho udržitelné používat jako zbraň proti lidstvu, tak to skoro vypadá, jako kdyby se chtěli jistit něčím dalším. No, uvidíme. Ale je pravda, že jakkoliv třeba u nás je v současné době ta situace tristní, tak ale jak Světová zdravotnická organizace, tak například Donald Trump ten COVID de facto odpískávají svými prohlášeními a doporučeními. Rusko udělalo tu nejdůležitější práci, vyvinulo vakcínu, aby bylo obtížné na zbytek světa používat kdo ví jaké dryáky, vyrobené kdo ví kde. Nicméně zdá se, že mohou mít v zásobě další útoky, nebo tedy další zabijáky, které mohou vypustit. Zdá se, že těm nebezpečným vakcínám opravdu zvoní hrana, protože dnes vyšel na Seznamu zprávách článek s titulkem Nevysvětlitelné zdravotní problémy stoply testy vakcíny Johnson & Johnson. To už je druhá firma, která, západní firma, která je v tomto ohledu neúspěšná. Já spíš mám obavu, ale je to pouze moje spekulace, že právě ono testování může nejen ohrožovat nás na zdraví, protože nám tam propichují, kdo ví co, když šťourají lidem až v hlavě, až v mozku, ale je také možné tímto způsobem lecos do mozku či vůbec do hlavy, tím pádem do těla samozřejmě zanést. Takže v tuto chvíli se mi zdá, že nebezpečí větší než z vakcinace hrozí právě z testování, ale jak říkám, jsou to spekulace, které ovšem nepramení jen tak ze vzduchu, ale z toho, že se člověk musí ptát a také se lidé ptají, ale bohužel na to nedostávají odpovědi, proč musí být koronavirus testován takto brutální metodou? Proč nemůže být testován a zjištěn normální cestou, jako se zjišťují jiné bakterie či viry, anebo dokonce
jako je zjišťováno DNA. To nedává vůbec žádný smysl samozřejmě. No a když už jsme u tohoto tématu, tak teď mám pro vás jednu opravdickou bombu. Na serveru Otevři svou mysl se včera objevila tato zpráva. Americké CDC přiznává, že nemají izolát COVID-19. Americká organizace CDC, to je Centrum pro kontrolu a předcházení nemocem, tak nějak, ve svém oficiálním dokumentu podle všeho přiznává, že COVID-19 nikdy nebyl izolovaný a přesto se na něj dělají testy. Pokud je to skutečně pravda, mělo by to otřást celým světem. Toto je jedno z nejdůležitějších videí, které můžete právě teď sdílet s každým na světě. A tak dále to přeskočíme. Píšou, že dokument byl vytvořen 13.7.2020. Ten dokument se jmenuje CDC 2019 nový koronavirus. V závorce 2019 / NCOV diagnostický panel RT-PCR nebo RT-PCR v reálném čase. Píšou, že byl vytvořen 13.7.2020 a pod horou zbytečných slov se na straně 39 nachází podtitul Charakteristika výkonu a analytický výkon. V posledním odstavci na stránce ve druhé větě se píše, jelikož momentálně není dostupný žádný kvantifikovaný izolovaný virus 2019/N-CoV, byly testovány testy určené k detekci RNA 2019/nCoV s charakterizovanými zásobami in vitro transkribované plné délky RNA. A teď to tady ještě jednou vysvětlujem. Vše, co víme, že existuje, lze kvantifikovat nebo měřit. CDC organizace tady přiznává, že nemá měřitelné množství viru COVID-19, který každý psychopatický autoritář používá k opodstatnění uzavření světové ekonomiky. Tady píšou, že je nedostupný, tvrdí, že ho nemají, nemohou prokázat jeho existenci. Také používají slovo izolát, což znamená, že žádný izolovaný virus není dostupný. Také lze říct, že nikdo nemá izolovaný vzorek této věci, kvůli které máte nosit roušku, udržovat rozestupy 50x denně, si umývat dlaně rakovinotvornými chemikáliemi, kvůli které se zavádí karantény a kvůli které musíte stát v řadě do potravinové banky. Tvrdí tady, že nikdo neizoloval tento virus. Podle této logiky nikdo neprokázal a ani nemůže prokázat, že vůbec existuje. Tak vážení přátelé, nevím, co je na tom pravdy, nicméně bych se už nedivila vůbec ničemu. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a těším se s vámi naslyšenou opět po 21. hodině po bleskových zprávách. Pěkný večer.